Ну, а вy všichni? Tak, jelikož jsem včera podstoupila microblending, což je malování obočí, který vám vydrží cca rok, dva, pak už se zase musí jít jakoby na obnovení. A dostala jsem, sdílela jsem na Insta Stories u nás, na Sexy Mamas, a dostala jsem spousty otázek do directu a hrozně mi to překvapilo, protože tahle metoda je tady už nějakou dobu. I já sama jsem se jí samozřejmě bála, ale když jsem potkala Lucinku právě, která mi to teda dělala, a viděla jsem její práci, tak jsem se přestala bát. Nikdo nechceme, aby nám to samozřejmě měnilo tvar jakoby výrazu nebo obličeje, ba naopak. Já jsem sama byla překvapená, co dokáže takový obočí udělat. Tím, jak jsem tam ještě fotím a dělám přehlídky, obočí úplně výrazný nemám, tak jsem ho vždycky přimalovávala. Já sama to neumím, a proto, když jsem viděla Lucky práci, tak jsem řekla, že jedině od ní si to nechám udělat. Takže fakt za mě palec nahoru. Jsem z toho úplně nadšená a myslím si, že mám opravdu pozitivní ohlasy. A jsem z toho hrozně ráda. Samozřejmě to, co vidíte teď kont, tak ono to takhle úplně výrazný nebude, jo. Já jsem vlastně den po zákroku, když by se to tak dalo říct. A v podstatě teď to tam je tak, že teď se mi to bude hojit, stanou se z toho takový strupy. A pak to upadá, pak musím ještě za měsíc na korekturu, protože samozřejmě to je vlastně utetování, že, nebo utetování nemusíte samozřejmě chodit na korekturu. U toho obočí je to trošku něco jiného, protože přece jenom tam máte to obočí, a proto se někdy stane, že třeba kousíček vypadne, a proto se to musí korekturovat vlastně na novo. Což je vlastně dobře, protože pak máte vlastně jistotu, že to je skvěle odvedená práce. Mám teda tady připravený otázky, mám tady takový tahák. Já pak vám dám odkazy na Lucku, když budete mít jakékoliv otázky, tak určitě se nebojte Lucku kontaktovat. Já fakt jako za ní dám ruku do ohně, ona je opravdu skvělá. A mám teda tady otázky a tak nějak začnu na ně odpovídat teda. Přišlo mi asi x otázek o to, jestli to bolí. Trošku to bolí, není to tak, že opravdu tím, že Lucka jede skalpelem, takovým mini skalpelkem, a dělá vám tam ranky, tak vlastně i s tou barvou, tak to trošku bolí. Ale na druhou stranu jsem čekala, že to bude horší. Čekala jsem, že to bude strašně bolet a že to, co teda nesmíte, tak je to, že nebo byste neměli, samozřejmě si můžete dělat, co chcete, ale neměli byste pít večer víno a ráno kávu. Takže to kvůli krvácení, to je taková jakoby první věc. Potom vlastně přijdete k Lucince, domluvíte se na barvě, protože jsou tři druhy barev. Já jsem si teda dala hnědou, ale říkám, mě to ještě jako vypadá a bude to světlejší. Takže to budu mít úplně prostě přirozený. Přijdete k Lucce, uděláte si pohodlí, domluvíte se na barvě, v podstatě ležíte, je potřeba udělat, samozřejmě se nejdřív vytrhává obočí. Upřímně mě třeba vadí víc vytrhávání obočí než tohle. Co mě asi překvapilo, bylo to, že to byla strašná rychlost, že vlastně trvalo nejvíc to měření, aby to právě přesně bylo jakoby naměřený. Pak dlouho trvalo takový to malování, vlastně tuškou kolem, to taky nebolí. To je jenom, že vám tam maluje to obočí, ten tvar, pak se domluvíte, podíváte se za zrcadla, jestli je to takhle v pořádku. Vy řeknete, že ano, nebo ne, nebo že by se vám to líbilo trošku jinak. A vlastně pokračujete. Pak už se teda veme skalpílek, takovej malej, a už se jede. Říkám, co mě překvapilo, že třeba u kérky, jakože mám hodně kérek, tak u nich jsem zvyklá, že fakt to tetování třeba trvá 2 hodiny. I menší tetování, protože se tam dělají ty detaily. Tady u toho jsme byli třeba za 15 minut hotoví, takže je to ta bolest na těch 15 minut, je to spíš asi o tom zvuku, že to zní divně, ale ten zvuk mě upřímně nevadil. Mě vadilo asi nejvíc to, když jsme se vraceli na to podobné, že když se udělalo jedno obočí, pak se začalo dělat druhý a pak se vracelo k tomu prvnímu, aby se doupravilo. Tak jak už ta kůže je přece jenom jako poraněná, tak už to trošku bolí, ale není to nic jako
Já jsem říkala, zvládla jsem 2 porody, tak tohle to, jako to se nedá samozřejmě srovnat. Ale jako není to příjemný, jo? Říkám to rovnou, že to není nic jako mega příjemného. Ale není to nic, co by se nedalo vydržet. A říká se paráda trp, takže asi tak. A další věc, a jste se mě ptali, kolik to stojí. Takže třeba stojí to různě, záleží kam půjdete. Vím, že to stojí od 4,5 a vejš a právě Lucka to má za 2800, což je taky skvělá cena. Další věc, jak dlouho to vydrží, vydrží to teda rok, dva, asi záleží na každém člověku, jo, prostě jak se vám to, jak moc jezdíte k moři, jak prostě vám to sedne a všechno, to je asi jako se vším, prostě to je jako když jdete na řasy a nebo na vlasy a každý se vás zeptá, jak často barvíte vlasy, takže každý to má jinak s tím, dlouho to vydrží. V každém případě za mě, jak jsem úplně nadšená, a musím říct, že co mě lidi potkají teďko, tak se ptají, kdo ti to dělal a já to chci taky. Takže už jsem odkázala pár kamarádek i, které se právě chystají. A všechny mají ten samý problém. Všechny se strašně bojí. A když vidějí mě, tak si řeknou, jo, tak jdeme. V každém případě určitě doporučuju, jestli o tom uvažujete nebo neuvažujete a prostě nemáte obočí, nebaví vás to furt dobarvovat nebo to neumíte jako já třeba, tak určitě to zkuste. Je tam výhoda určitě v tom, že když by se vám to nedej bože nelíbilo, tak za rok, za dva už ho stejně nebudete mít, jo. Takže to je přesně ono, že to není nic nenávratného, jako Kerry třeba, kterou já mám od 18 let. A už se chystám na předělání, protože se mi úplně nelíbí. Takže tak to jakoby není, což je výhoda toho obočí, že jo. Takže jestli o tom uvažujete, já vám pošlu dolů odkazy. Samozřejmě vás nenutím mít kluce, já jenom žívám já ověřenou a když by se mě někdo ptal, koho bych doporučila, tak jí. Takže nechám na vaší úvaze. A přeju krásný den, mějte se hezky, ahoj.